Tématem tohoto videa je Jaroslav Seifert a jeho básnická sbírka Maminka. Ta vznikla roku 1954 a byla básníkovým vrcholem takzvaného poetismu. Tedy v básnické sbírce nevzniká jakékoliv drama, natož konflikt. Jde o poetický obraz běžných věcí. Seifert popisuje život milujících osob kolem něj. Popisuje běžné věci, které ho obklopují. A to velmi lirickým způsobem, ale všem básním je perfektně rozumět. Jednotlivé básně jsou věnovány buď mamince nebo tatínkovi, anebo tedy běžným věcem. Maminčina kytice, první dopis mamince nebo tatínkova dýmka, pak další název básně krabice na čaj nebo báseň s názvem nůž, další báseň s názvem píseň o pruhovaných peřinách. Tady u té třeba už samotný název ve mně vyvolává emoce. Hned jsem si vzpomněla, jak jsem se zavrtávala po tu obrovskou pruhovanou duchnu u dědy a u babičky na chalupě. Jednotlivé básně obsahují různé druhy rýmu. A protože to k maturitě potřebujete, tak to rychle zopáchneme. Nejlepší bude, když si vezmete tušku a papír. A já vám to nadiktuju. Tak, rýmy střídavé. A, B, A, B. Příklad. Je asi jasné, že vždycky se rýmuje stejné písmeno se stejným písmenem. Co znamená, když řeknu A, B, A, B, rýmuje se první řádek ze třetím, druhý ze čtvrtým. Takže střídavý verš. A, B, A, B. Když bylo dobře mamince, bylo i pěkně v našem bytě. Hmoždíř, který stál na skřínce, zatřpitil se a okamžitě. Další rým, obkročný. Skla oken, po nichž před chvilkou, plakalo ještě bílé jíní, svítila opět po kuchyni, kde vonilo to vanilkou. A, B, B, A. Rýmoval se. První řádek ze čtvrtým, druhý ze třetím. Poslední sdružený. A, A, B, B, C, C. Jeden. Vlak jede a kouř v chomáči padá na okna Pavlačí. A rýmuje se. Jeden řádek s druhým. Semafor slétne nad tratí. Začli zas ptáci zpívati. BB. Maminka okno rozhodí. Bydlíme v třetím poschodí. CC. Tak, to si myslím, že je jasný. A toto je rým sdružený. Nevím, jestli jsem to předtím řekla. Tak, jinak Seifert si nekladl za cíl ve sbírce jakkoliv komentovat dobu, ve které psal, a tím tedy hodně své čtenáře přiblížil znovu zpátky k rodné zemi. A to bylo samozřejmě jako balzám pro duši v době, kdy ovzduší bylo ještě zčeřené stalinovským vlivem. Tak jinak jsem vám chtěla přečíst jednu celou báseň. Vybrala jsem si první dopis mamince, jak jinak, když jsem trojnásobná maminka. Když jsem ji četla poprvé, tak jsem se u ní rozbrečela, takže doufám, že se nerozbrečím i dneska. První dopis mamince. Už vím, dám dopis na zrcadlo či do košíčku na šití. Všakže dosud mě nenapadlo, co psát, jak dopis začítit. Maminko moje milovaná a v zubech konec násadky, přemýšlím, stránka nenapsaná čeká a čeká na řádky. Přijdi dnes v den tvého svátku, ve slově tvého velké té. No vida, už mám druhou řádku a pokračuji ve větě. Štěstí, poté se píše i je a zdraví. A pak selhává, už na dobro má fantazie, tak přízemní a kulhavá. A trhám papír.
Muchla jeho. Maminka stojí nad válem a chystá něco vonavého. A v odhodlání zoufalém přibíhám k ní, tiskne mě k sobě, očima mlčky ptá se mě. Pak zamoučněné ruce obě zvedly mě rychle ze země. Já úplně vidím, jak tam stojí, jak má špinavé ty ruce od té mouky a nic neřeší. Neřeší, že to bude padat na zem, že bude dítě špinavé. Zkrátka cítí, že jí potřebuje a zvedne ho do náručí. A on si to všechno pamatuje. Tak, jinak samozřejmě to, komu skutečně byla ta sbírka věnována, jestli mamince nebo tatínkovi, je otázka. Rád bych se pana Seifreta na to zeptala, ale není to možné. Takže budem říkat, že mamince. Protože to tady stojí. Tak, a jdeme ještě na autora. Jaroslav Seifert. Jaroslav Seifert byl českým básníkem, spisovatelem, překladatelem a novinářem. Stál na počátku českého uměleckého směru poetismu. Byl členem hnutí Devět sil a je jediným nositelem Nobelovy ceny za literaturu, kterou obdržel za poezii. Měl komplikovaný vztah s komunistickou mocí, ale i tak obdržel titul národního umělce a patřil taky k prvním signatářům Charty 77. Obdržel i řád Tomáše Garrigua Masaryka první třídy. Narodil se do chudých poměrů, jeho otec byl úředníkem, později obchodníkem s obrazy, dělníkem a také uvědomělým socialistou. Jeho matka byla zbožná katolička. No a proč to zmiňuji? Protože Seifert sám to později často zmiňoval a vyjadřoval se k tomu. Tyto protiklady mi také trochu zůstaly, jak v životě, tak v poezii. Studia na gymnáziu nedokončil, protože ho škola nebavila. Flákal to a radši chodil na pokec za dělníkama. Už ve 20 se stal členem komunistické strany Československa, stejně tedy jako většina členů ve zmíněném hnutí Devět sil. Od roku 1919 mu začínají vycházet první básně v různých časopisech, novinách, také přispíval do různých uměleckých a literárních časopisů. Jeho úplně první básnickou sbírkou je Město v slzách. Zlomovým rokem pro Seiferta byl rok 1929, kdy byl vyloučen z komunistické strany Československa, ale stále zakotvený zůstal na levé straně názorového spektra a vstoupil do Československé sociálně demokratické strany dělnické. Za války působil v Národní práci, po válce v novinách Práce, kde redigoval edici Klín. V roce 1949 opustil Seifert žurnalistiku a naplno se začal věnovat literatuře. A jinak tedy musím říct, že byl Seifert opravdu statečný. Kritizoval totiž v letech 1956 dosavadní kulturní politiku vůči nepohodlným autorům a v roce 1968 dokonce vystoupil proti invazi sovětských vojsk Varšavské smlouvy. 70. a 80. léta v období normalizace byl nucen se stáhnout do ústraní, svá díla vydával k samizdatu a na milost ho musel vzít režim až po udělení Nobelovy ceny za literaturu. Od této chvíle, to je hodně důležité, pokračuje jeho tvorba už pouze ve volném verši, tedy končí lyrika, kterou jsem před chvilkou zmiňovala v kontextu s maminkou. Mnoho umělců také Seifertovi básně zhudebňuje, jen pro příklad Karel Plíhal nebo Vladimír Bejt. No a podle názoru Jiřího Brůny, který mi pomáhal připravovat texty pro toto video, tak tady mám od něj
napsáno, co si myslí, že je od Seiferta nejlepší. Morový slov. U nás vydáno až v roce 1980, je vzpomínkově laděná, obsahuje lásku a krásu ženy, ale také tématiku smrti a reakci na rok a okupaci roku 1968. Další dílo, Deštník z Piccadilly a další Býti básníkem, což je jakési osobní rozloučení básníka se světem. Tak pan Bruna mi tady napsal tady ty tři, ale jinak mi vypsal kompletní dílo, které je delší, jakli jedna strana. A tak ho tady nebudu celý přečítat. A pošlu vám to na konci videa v titulkách, abyste si mohli dát poznámky, kdo co k čemu potřebujete. Dobře, tak jo, takže to bylo. K autorovi básně si přečtěte, to budete mít za půl hodinky. A jediný, kdo dostal Nobelovu cenu za literaturu, za poezii, tak to teda u vás v knihovně nesmí chybět. Těším se u příštího dílu.